Hey Siri, please turn on the light. Chtěla jsem už točit bit-tour. Bohužel se věci táhnou mnohem déle, než by se člověk přál. Takže tu máte ode mě další stěhovací vlog a myslím, že ani není poslední. Od minula se mi to změnilo hodně. Třeba mám, pane bože, novou kuchyň. Ani nevíte, jakou radost jsem z toho měla, když jsem si po 3 měsících mohla uvařit a nebo jsem konečně měla kde skladovat jídlo. Využila jsem kuchyňské studio Goreně, od nich mají kuchyň další 2 kámoši, takže volba byla jasná. Po zaměření mi vytvořili ještě lepší návrh, než jsem původně zamýšlela a vymyslela jsme i variantu, jak mít i ostrůvek, se kterým jsem v tak malém prostoru už pak ani nepočítala. Před samotnou instalací jsem musela předělávat elektřinu a vodu, aby mi šlo zapojit spotřebiče a rovnou jsem zda předělala i další světlo nad ostrůvkem. To jsou věci, které se člověk málo kdy uvědomí, dokud to nezačne skutečně řešit. Takže páni elektrikáři, my už tady předělali světla, protože tady budu mít ostrůvek, tak abych přímo nad tím měla světla. Tady mi trčí další kabely, mám tady všude tunu prchu. A teda zametat, vyluxovat a vytřít. Po kuchyni se řešily i obklady a já zvolila tyhle obyčejný bílý. Člověk je vždycky při výběru omámen neskutečnými možnostmi, ale v jednoduchosti je krása. Bílá odráží ještě více světla a pokud by mě to nebavilo, vždy to můžu rozbít barevnými doplňky. S obklady mi pomáhali zkušení dělníci, od nejstarších až po ty nejmenší. Takovej malej tip, kupte si průhledné podložky do zásuvek. Máme je snad v každém bytě či domě, kde jsem kdy bydlela a takhle si kuchyň lépe udržíte jako novou. Když už to stojí tolik peněz, tak je o to se třeba řádně starat. Uf, ačkoliv toho mám ke kuchyni ještě dost co říct, vrhám se dál, abych celý tohle video nededikovala jenom té kuchyni. Tak co třeba lustry? Tak tohle jsou moje úplně všechny lustry v tomhle bytě. Ani tolik lustrů nemám, ale nějaký jsem koupila navíc, kdyby náhodou se mi ty jiný nelíbily, tak abych to mohla vyměnit, protože když už mi sem někdo přijde ty lustry nainstalovat, tak aby to sfouklo jednou ranou a nemusel jsem chodit na 2x. Vlastně mi chybí ještě osvětlení na chodbu, protože jsem nenašla ještě žádný, který by se mi 100% líbilo. Mám tady do kuchyně takhle na ostrůvek koupený tyhle z IKEA. Mně se líbí tyhle industriální světla. Jenom si úplně nejsem jistá z toho kabelu, jak je takovej chevronovitej a radši bych byla, kdyby byl celý černý. Proto jsem si koupila ještě tady jiný světla a to rovnou rozbalím před váma, protože jsem ještě neviděla. A měly by být skoro totožný. Jak i velikostně, tak i tvarově, jenom by ten kabel měl být černý. Takže až mi to sem někdo půjde nainstalovat, tak já se na místě rozhodnu, jaký tam vlastně ty světla chci. Tak co teda? IKEA versus Nordlux. Asi se mi víc líbí tenhle tvar a má to dokonce i černý kabel. Takže já jsem kupovala světlo od stejné značky, ale ze 2 úplně různých e-shopů. Já vždycky vybírám úplně náhodně, co najdu na internetu. A tohle je světlo takhle do obýváku na konferenční stolek. Protože mám taky takhle černý kovový nožičky, tak jsem si říkala, že by to hezky ladilo. Zároveň mám všude tyhle ty černý detailíky, jo? A úplně poslední je z West Wingu. Pojď sem! Křišťálovitý a myslím si, že bude úplně nádherný do ložnice, protože má takovou elegantnější, romantickou a tohle je celá taková sladěrna. Tak tady mám ještě jedno světlo. Tohle je obří světlo, je moje druhá varianta do té ložnice. Jak je tenhle ten lampion takový větší a robustnější, tak taky působí romantičtěji, než kdyby to bylo jako maličký. Takže mám tam ještě variantu, že bych tam dala tohle obří kulatý světlo a nebo tam ten křišťálový lustr. Wow, já už si na ty trčící dráty tak docela i zvykla, že jsem už ani neměla potřebu na to nasazení nějak spěchat. S nasazením mi pomáhal můj úž a kamarád a co nezvládl on? Dodělal elektrikář. K lustrům jsem si dopořídila i chytré žárovky a jsem takhle o krok blíže ke chytré domácnosti. Světla se mi po příchodu a odchodu sami rozsvěcují a zhasínají, mění barvu dle gusta a dají se ovládat skrz telefon. Asi jo, tohle už je nejspíš zbytečnost, ale zábavná zbytečnost.
please turn on the lights? Okay. Thank you. Je hodná, poslouchá mě. Kor světlo a jeho správný odstín a intenzita dokáže dost naladit atmosféru celé místnosti. Takže moje house parties jsou vždycky automaticky peckový. I swear. Nemám moc velký gauč, takže jsem dokoupila i pár podsedáků. To jsem si ani neuvědomila při koupi, že za měsíc přibude i puf a tenhle károvaný koberec. Ačkoliv jsem z toho koberce byla zpočátku skeptická, že mi bude opticky zmenšovat prostor, tak nezmenšuje a je krásný a vypadá útulně. Mimo tyhle serpetičky do obýváku přišlo i moje vysněné vajíčko. Je ultra pohodlný, miluju na něm, že stíní a můžu se otočit v pohodě zády sluníčku a být kdykoliv na terase i v těch největších vedrech. Často na terase pracuji, takže jsem si pořídila i malý zahradní stoleček. K tomu stolku není návod a nejsem si jistá, jestli stárám správně. A co mi terasu vylepšilo teda ohromně, je podlaha. Dá se kdykoliv nasadit a sundat zároveň a vylepšilo mi to jinak takovej ten pochmurný vzhled té terasy asi o 100%. Máme skoro hotovo a teď už nám zbývá dodělat jen tyhle ty okrajové části a musíme nařezat všechny tyhle ty kretiny na půlku a nůžkama a i tímhle s tím nožíkem to jde fakt špatně a kamarád přijímá v autě pilku, tak to zkusíme tím. A vypadá to fakt krásně, člověk by i řekl, že to ty developeři vymysleli přesně podle těchto z těch kretin. Na závěr tu má můj největší lifesaver, co se týče spotřebičů. Tak jo, dneska mi přinesli sušičku a pračku a měla jsem tak hodnýho kurýra, který mi to dovezl až do výtahu. Takže já už to mám teď v pátém patře a musím to dotáhnout takhle do mýho bytu. Což asi nebude tak hrozný, ale myslela jsem, že mi to půjde s nás a asi to jde pošouku úplně celou podlahu. Třeba jenom tahle pračka má 62 kg. Sušička je o krapet lehčí, ale taky to není žádná hitparáda a já doufám, že si hlavně Pračku beru, ale třeba sušičku jsem předtím neměla a za mě je to jeden z největších must-haveů, co mám. Tak prosím vás, mám tady girl power v praxi, protože koukejte, kdo to přenesl sám. Mí, sundala jsem se svetr, protože už mi bylo fakt vedro. Nebylo to úplně nejjednodušší. A co se týče toho zapojení, tak na to si nejspíš zavolám někoho, kdo tomu opravdu rozumí, protože ačkoliv jsem v minulém bytě ty pračky zapojovala sama, ten byt už byl nějak jakoby uspůsobený, jak to bylo třeba jenom po rekonstrukci, ale to je úplná novostavba a nejsem si jistá, jestli tady všechny ty součástky, nějaký spojovací díly budou úplně OK. Takže spíš si tady vyloženě na to počkám. Asi to zas tak nespěchá. Pár dní ještě bez toho praní vydržím. A pak konečně už tu kopu špinavého prádla můžu jít vyprat. Já jsem to doteďka dělala tak, že jsem všechny věci nechávala prát na svém starém bytě, jak tam ještě bydlí holky po mně. Je to docela náročné, protože já peru fakt strašně moc a už se mi tam vždycky vytvářely hrozný kopy. Bez myčky bych se ještě stále v klidu obešla, ale bez sušičky už ani náhodou. Kor, když jsem si ji tak pracně odnesla do svého bytu. Tak to už je všechno od mého třetího stěhovacího vlogu. Příště se můžete těšit na dovybavení posledních detailů a celý jedné místnosti. Koupelny. Mějte krásný den a snad se uvidíme příště. Tak zatím, pa!